jsem Matys a vítám vás u dnešního videa. Dneska si zahrajeme Terrace 2. Jak vidíte, je to hodně stará Terrace 1. Ty krásy, co tady máme. Aha, tak to jsem nevěděl, to jsem Terrace 1 nebylo. No nic, tak si tady vyberem. Evropa, ale Česká republika. Já jsem si měla, máme Českou republiku. No tohle je Slanka. Jak se má napřít, přesně. Ale dáme si, co to? Zajímavé. 1:06. No ale to mě, ne. Ne to, ne, moc mě to zajímá. Takže si, ne, nechci tu ornamenty. Dáme si, máme naše letadílko, mám ho tady, na předku mám vylepšený a mohli bychom si dát nový respi. Ne to, basic. Tak si dáme to racing, zkusíme, jestli můžem. Ty jo, 93. Jsou docela pěkný kombinace. Jo, to musím mít, no já na to nemám money. No tak někdy nafarmíme, ale to by bylo o letadlu. Já už jsem to hrál kdysi dávno a tak. Jo, tady máte Kato, Rovinsky a takový. Tak já už jsem byl tady nikde. Hej, máme už to. Plány Kato na Balmar. A já už jsem byl tady někde. Ale dneska já jsem docela dost jsem toho zahrál. Tady ty tři, tady něco. Jo, tady nic. Tady ty tři, tady ten race a tady ty dvě. Teď si dáme tohle, to teda, ten speed race. Děkujeme s tím letadlem. A máme play. A upřímně tyhle loadingy mě dá celá štou! Protože jsou dlouho. Hodně. Hodně, hodně moc. Thank you.
Takže takhle vypadá nějak ta hra. Podle mě je to docela dobrý, chvíli se mi nejsme docela louký. XP 300, třetí let. Pokračovat. To je tak dlouho. Host, there is for the dirt. Hej, to musíme ještě dneska odletět. Už jsem to chtěl ukončit, ale to musíme odletět. Napište komentu tam. No tak před týdnem jsem se naučil Konga, řeknu vám je to. Yes, jsem se vrtrojka, já jsem ještě většinu. Co to? No nic, jdeme potunit auto a si už to zapíchneme. Loading. Co to je NASCAR, co? Haha. Jistý. Rovinsky, počkej, já se kouknu jenom to. Hangar, jo? Spojím se. Bylo to special. Oh, no ne. Že bysme si ještě zahráli? Jdeme tunit a budu jezdit s tímhle s tím. Motor. Upgrade. Ještě úplně jako máme se měl ta funkce. Tady to vytuním. Hej. Install. Upgrade. Ještě musí takhle vždycky, já to můžu ještě upgradenout, ale teď potřebuji křídla. Protože když jsem to hrál naposled, to asi před rokem, tak to, tohle letadlo bylo absolutně neovladatelné. Je strašně velký. Asi musíte dávat... Hej, já jsem kryp! Nebudu mluvit prostě, nebudu mluvit prostě. Jo, no tak to mě poser! Co říkáš, no nic prostě, ale jo, tohle je... To... Jo...
Ty krása! Jenom za 5 táců. Mám to koupit? Koupím se tady ještě counter. Ne, to je Red Bull? A jo, no tak to si nechám, fakt. A řeknu vám něco. Teďkon budu velikánská svině, když vám udělám toto. Nezapomeňte hodit like, odběr, sdílení, napište, co by se měl natáčet znova a zatím se mějte, čau!